tak poslední video z Czech Beach Resortu. Tady máme výhled na moře, tady dole vidíme tu zelenou střechu, to je střecha bungalovu, kde my jsme bydleli, jsou tam dva bungalovy vedle sebe. Jsou obrovský, prostorný, mají takhle krásnou svoji zahrádku. A tady, když se projde na tuhle druhou půlku, tak tady to už je hotel Czech Beach Resort, který nabízí nádherný hotelový pokoje. Nejsou to apartmány, ale pokoje. Jsou prostorný, jsou fajnový. Nahoře úplně na vršku je tady takováhle restaurace. Dole pod náma tady je několik právě těch pokojů s krásnýma balkonama, poměrně prostorný. Ve dvou patrech nad sebou. Tady máme Káťu. Dostali jsme nějaký citronový džus. No a takhle to tady vypadá. Tahle restauračka je tady česká vlajka. Jsou tady kluci místní, který fungují a starají se o český turisty a úplně výborně. Jsou šťastní za každého turistu, který tady je. A když tady je tak prázdno jako zrovna teďka, tak jsou z toho nešťastní, protože nemají se o koho starat, tím pádem nebudou mít koruny a blbě se jim bude žít. Jsou hrozně fajn, jsou hrozně úslužný a až se to jen tak někde nevidí. Mají na sobě nápis Czech Beach Resort a tady je jeden náš best friend Kamal. Ahoj, pozdravíš ahoj. Česko, Česká republika. Ahoj. Ahoj, umí dobře česky, Kamal umí dobře česky, si představte. Kluci jsou fajn, hrozně fajn. Takže až pojedete na Srí Lanku, when we go to Srí Lanka, musíte do Czech Beach Resort. Ano, že jo? Musíte se tady zastavit, protože kluci tady na vás čekají. Perfektně se o vás budou starat. A tak, nevím, co bych víc tomu řekl. Tak zatím čau. Jo, jinak je to asi poslední video, protože já už nemám data, už jsem dvakrát dokupoval data. Navíc dneska odjíždíme domů, takže už není moc motivace něco točit. Tak čau.